Zdar, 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 tentokrát vás vítám u speciálu. Jsem se tady vetřel infovi, tak aby vy jste si mohli užít něco z takzvaný kroniky New Jersey. Zdar. Je tady Mr. Hlad, jako ten garant, který samozřejmě všechno ví, všemu rozumí, vyzná se v tom. A to nemyslím jako s moc velkou nadsázkou, protože Mr. Hlad je člověk, který pomohl etablovat se filmu, který vidíte v tom nadpisu vyloženě v českém popkulturním prostředí. Není zač. Nebojím se tvůj význam dávat úplně takhle vysoko. Já jsem něco jako Ježíš Kevina Smise. Přesně, tak ty jsi ten věrozvěst. A Karel Ery Pilát Ponský Kevina Smise, to si přebereme až potom. Samozřejmě Kevin Smith nepověsil svůj režijní hřebíček nebo svoje režijní taktovku na hřebíček. Vyrukoval z Clerks 3, dostal tenhle film do limitované americké distribuce, objíždí s tím Ameriku, ukazuje, že pořád nepatří do starého železa, byť si to samozřejmě spousta myslí lidí. Ty taky trošku? Já se taky trošku myslím, ale proto o tom dneska nebudeme mluvit. Právě, nás hlavně navedl k tomu, aby jsme vzpomínali na tu jeho hvězdnou hodinu a ta hvězdná hodina nastala v roce 1994, kdy světlo světa spatřil film Clerks a my si o něm dneska budeme povídat takovým tím klasickým speciálovým způsobem. Já budu málo pičovat do hlada a on vám řekne všechny moudra. A občas zkusíš být vtipnej. No no a hlášky jsem si připravil. Ty jsi neudělal domácí přípravu a nepřipravil jsi hlášky. Já jsem si totiž vybral tu absolutně nejlepší, protože si myslím, že to stačí a že ty tvoje všechny přebiju. Tak řekni na úvod, jaká je nejlepší hláška z Clerks? Když už na něco seru, tak pořádně. To není jenom hláška, to je tvůj životní... Ano, přesně tak. No. Životní moto. Se dneska nějak pletou slova, už asi trpím mentální retardací. Ale je to tvoje životní moto a nebál bych se říct, že si to klidně dáš na náhrobek. No, jo. Řídil se s tím i při psaní recenze na Showman Krokodýl? Hele, docela jo. Sral si na to pořádně? No, sral jsem na to tak, že už jsem ji začal psát s tím, že vím, že bude kratší než ty standardní. Jo, že to bude taková mini hate. No, Clerks 1, to je film, který se ke mně dostal díky tomu, že mi jeden zvídavý chlapec z Liberce někdy na přelomu století napsal, možná to bylo dřív, ne? To bylo 98, 97? Podle mě to mohlo být dřív právě, že to bylo v rámci těch nezávislých let, nebo nezávislých filmů 90. let, který běžely na ČT2, vždycky v létě. A myslím si, že to bylo dřív. Zvídavý chlapec z Liberce, který se chtěl s někým kamarádit, protože ho všichni šikanovali a nikdo ho neměl rád. A tohle historiku říkáš poněkávikát, já podle mě ti stejně nikdo nevěří. Tak mi říkal, musíš se podívat na jeden nezávislý film. Neboj se, je to takový hodně levný, stalo to pár šupů, je to černobílý, furt se tam jenom mluví, ale je to boží. A já jsem si říkal, tyhle, co to je za pičovinu, a to zas bude. To zas bude nějaká ublekotaná blbost. Člověče, vložil jsem to do toho VHS přehrávače, což si děti vygooglete, jestli nevíte, co to je. A vyjel na mě opravdu nezávislácký skvost. Takže dneska to je děkuju. Není za co, děti, já jsem říkal, že já dejchám pro tyhle ty věci. Ale za nezávislácký skvost se to považuje i dneska, o tom vlastně ještě budeme mluvit, ale je to přesně ten typ filmu, který si myslím, že mohl vzniknout jenom v téhletý době, to znamená v půlce 90. let, kdy Miramax velmi ochotně pomáhal těm nezávislým filmařům, ne přímo s výrobou, v tomto případě s distribucí, a kromě jsme se tam přišli vlastně na svět věci od Tarantina a podobně. A nevím, jestli se to může ještě někde zopakovat, ale já mám tuhletu dobu a tuhletu nezávislou tvorbu strašně rád a ten Smith je do značné míry podle mě tím nejvýraznějším tvůrcem. Tak on vlastně vyjel zároveň s Rodriguezem a s Tarantinem, ale vlastně nebyl tak slavný a tak popkulturně schůdnej, takže se nedostal do úplně té nejvyšší ligy, ale vlastně tak Mourec vlastně už byli, ne, jakoby Ačkový produkt. Byli, vlastně. Ale zrovna to byl jako komerčně poměrně neúspěšný film. To si probereme někdy jindy. Každopádně Kevin Smith byl chlapec z New Jersey. Chodil na hokej, to v tom filmu poznáte. Sjížděl různé filmy. Nebyl to úplně šílený primitiv z videopůjčovny, jak se říkalo Quentinu Tarantinovi, ale samozřejmě měl to všechno našprtaný. Od Star Wars, po čelisti, takový ten náš
náš kánon, že jo, kinematografický, sjížděvšiny komiksy, knihy, a toho samozřejmě naučilo, jak psát dialogy, a jednoho krásného dne si řekl, že tady s touhle poměrně jednoduchou kvalitou si může dovolit natočit celovečerní film a zkusit obstát právě v tom, v té světové kinematografii. Bylo to samozřejmě trochu naivní, ale k tomu nápadu ho dovedlo to, že viděl film Flákač od Richarda Linklatera a tam ho zaujalo, Slacker, že... ne? Ano. Že to bylo strašně levný a že to vlastně vzniklo v Linklaterově rodném městě, pokud se nepletu, prostě mimo Hollywood a v nějakých opravdových lokacích a tak, a že vlastně jsme svěděl, že to jde. A začal se víc zajímat ne už jenom o ty čelisti a Star Wars, ale právě o tyhle ty nezávislý filmaře. Takže poctivě nakoukal Spike Lee a Jima Jarmusche a podobný a zjistil, že vedle toho velkého Hollywoodu to jsou i tyhle ty vypravěči, který on by mohl zkusit následovat, protože jako 20-letýmu klukovi mu samozřejmě někdo nechtěl dát žádný veliký peníze, zvlášť ještě když reálně vůbec nic neuměl. Takže tohle byla cesta, kterou si vybral. Pak šel studovat a jako všichni úspěšní lidé se na to vysral a vrátil se domů a začal pracovat tam, odkud vlastně vzešel, začal pracovat v té večerce v Quickstopu. Studoval ve Vancouveru, tam teď si přivezl aspoň svého parťáka Scotta Mosiera, který s ním vlastně dělal spoustu filmů. On mu dělá producenta a přivezl si i Davida Kleina, který dělal kameramana u jeho filmu nějakých, myslím, že právě Clerks, ale třeba i Clerks 2, takže ty důležitý lidi tam potkal. Hmm. Tak už víme, kdo to skurvil, proč je to tak hnusně černobý. Každopádně, jak nakoukával ty různý vzory, tak třeba od Spike Lee se rozhodl, že si půjčí ten koncept z jednej správně, opravdového mistrovského díla, který se ale odehrává během jednoho jediného dne, velice slunečného. Samozřejmě u Spike Lee, u toho Do the Right Thing, je to opravdu epická vlastně freska, která vám ukáže všechny ty zla i krásy New Yorku, všechny ty etnika, je to vlastně mnohem pestrobarevnější a velkolepější. Takovýhle ambice Kevin Smith neměl, ale natočil jeden den v životě dvou flákačů, jejich kamarádů a jejich zákazníků, což je samozřejmě jednoduchý půdorys, podle kterého se to někdo odvážil nazvat jak Mladí muži za pultem, což je vlastně název, který my jsme přijali za svůj. Uh-huh. A tak ten film známe právě z amerického nezávislého léta. Už trošku slabší nám přijde, vlastně úplně debilní, že jo? Podvodníci z New Jersey. Pod jakýmž to názvem se to objevilo na VHS-kách. Přesně tak, no. Ale Smith točil o tom, co znal, protože děj zasadil do Quickstopu, kde pracoval. Inspirací pro spousty postav byly právě zákazníci a jeho zkušenosti s těma zákazníkama, který on taky neměl úplně rád, stejně jako ty jeho hrdinové. Takže ten film byl podle toho, co on si odžil, a samozřejmě asi dobrý točit o něčem, o čem člověk má nějakou páru, zvlášť když reálně točit opravdu ještě neumí a do svého filmu obsazuje kamarády a podobně. Vlastně rozpočet byl $27,000 a pár drobných, což byly jako velmi malý peníze, ale furt pro člověka, který ho vyhodili ze školy, to bylo docela dost, takže Smith to poskládal, takže něco si půjčil od rodičů, něco sehnal z pojistky za auto, který mu snad vzala velká voda nebo něco takového. Rozbil prasátko, vytáhnul po $2,000 kontokorenty z několika kreditek a rozprodal svoji komiksovou sbírku. Takže do toho dal všechno. Docela bych ho litoval, ale Robert Rodriguez na sobě testoval nějaký léky, když točil El Mariachi, takže z toho ještě vyšel docela v pohodě. Jo, a ty komiksy potom koupil zpátky, takže v klidu. Mimochodem na Rodriguezovi se to pak podepsalo, že ty vedlejší účinky tady z toho testování těch léků najelo, když točil Žravočáka Lávovka. Bohužel, no. Jinak natáčelo se přímo v Quickstopu. Smith měl domluveno s majitelem, že tam bude přes den makat a v noci od 10:30 tuším do 17:30 se mohlo točit. Proto je tam taky na začátku ta scéna se zataženou roletou a nápisem a ujišťujeme vás, že máme otevřeno, protože se samozřejmě musela zatáhnout roleta, aby nebylo vidět, že je venku noc, když se ten film odehrává. A Smith reálně spal něco kolem hodiny denně, asi 21 dní v kuse, a byl to na něj takový náhul, že už se pak natáčely nějaký scény a on toho prostě nebyl, protože nebyl schopný ani stát. To nevěřím, to je nějaká urban legend.
Já mu věřím. Každopádně točil 3 týdny na 16mm film, proto samozřejmě, když se na to podíváte, tak je to takový zrnitý. Ten film má hodně specifický vyprávěcí tempo, který se místy blíží nule. Jsou to vlastně epizodky. Jsou to epizodky a zároveň velice pozvolné dialogy. Je tam takový ten, jakoby řekl bych vlastně amatérský, ale nemyslím to zlé, amatérský střih, že to jsou takový skoky vlastně v té střihové skladbě, ale nijak se nepodepisují na tom, že by nefungovala ta nejdůležitější věc, a to je timing těch dialogů a timing gigů, které je v podstatě, pokud se naladíte na tenhle low setup a na to unavený čekání za tím pultem, tak to prostě funguje špičkově. Přesně tak, ta jednička ještě nemá žádný zásadní příběh, samozřejmě se tam dějou nějaké věci, které musí k něčemu směřovat, ale jinak to je v podstatě o tom, že Dante a Randall někde sedějí a povídají si o nějaký úplný kravině, stejně jako to děláte vy, když se nudíte s kámošema, tak taky řešíte věci, které vlastně nedávají moc smysl a k ničemu nevedou, ať už to je debata o tom, kolik umřelo instalatérů na druhé hvězdě smrti, anebo o tom, co je takový nějaký normální číslo, to se týče orálního sexu. Dante je ekvivalent Kevina Smitha, vlastně jeho alter ego, to znamená týpek, který je, to hodně ho baví právě ta popkultura, zevlí někde, nežije život, který by si úplně představoval. Stvárnil ho Ryan O'Halloran, který se pak samozřejmě objevil tady v téhle roli ve všech, v podstatě skoro ve všech dalších smyslových filmech. Já teď myslím, že to není stejná role, to jsou vždycky bratranci nebo něco takového, ale je to úplně stejný typ postavy. No a Randall si zahrál Jeff Anderson, tady si myslím, že vlastně co se týče toho timingu těch dialogů a těch fórů je tam nejšikovnější. Určitě, herecky tam je nejdál. Herecky je nejdál, přestože tam vlastně vůbec rád neměl. Přesně tak, Randall si měl původně zahrát sám Kevin Smith, přiznal to až někdy 5 let po premiéře, s tím, že vlastně Randallovi napsal ty nejlepší a nejvtipnější dialogy, protože si je chtěl užít sám, ale zjistil, že když píše, točí a ještě pracuje, tak kdyby si k tomu ještě přibral tu hlavní roli, že už by pravděpodobně umřel. Takže se rozhodl obsadit právě Jeffa Andersona a je to asi dobrý. Já si myslím, že nejenom, že ten Anderson tam je super, ale že Smithovi strašně sedí zkrátka ten tichý Bob. Smithovi skvěle sedí tichý Bob, je to taky velice vděčná postava, stala se vlastně opravdu ikonickou, kultovní. Oni má vlastně spolu s GME má jako logo své společnosti, že jo? Své společnosti VUSQ. Oni se teda mimochodem ale samozřejmě prošli všema těma smyslovskýma filmama, nejlepší vstupy mají vlastně do Hledám Amy, kde jsou vyloženě hybatelé děje, ale i ve Flákačích jsou hodně zábavný, v Dogma. V Dogma je krásný ten kontrast těch dvou hovat a vedle nich těch opravdu vynikajících herců a stejně to funguje. Ale, teď jsem přetrhl myšlenku. Promiň. Ale... No takže nemá čeho litovat, prostě tahle pozice vlastně takových těch komiksových geeků, který se v rovině running joke vždycky objeví a Smith vlastně drží hubu a když už něco řekne, tak řekne něco fakt důležitýho, tak ta skvěle funguje. Samozřejmě funguje i díky totálně explicitnímu a extrovertnímu herectví Jasona Muse, který je samozřejmě hovado, lehce psychopatický, pravděpodobně hodně vykalený a vysmažený, ale sedne tam úplně skvěle a byl to náš velký hrdina. Byl, ano. Jinak tam hrajou většinou kamarádi Smise, spousta z nich na place byla vlastně celou dobu, ať už jenom kvůli tomu, že tam chtěli být s ním a chtěli ho podržet, anebo byli připravení zaskočit za nějakou profesi, že zrovna nedorazil někdo, kdo tam měl být. Bylo to opravdu velmi punkový natáčení. Ale myslím si, že to v rámci těch nezávislých filmů vlastně stačilo, že já u toho filmu nemám pocit, že by mi tam něco chybělo. I díky tomu zrnu a té levné audiovizualitě tam cítím opravdu takovou tu opravdovost toho, že ten člověk se musí nějakým způsobem snažit prostě to dotáhnout do konce, ať už ten film, anebo tu blbou šichtu. Tam jsou všechny problémy, které prožívá normální člověk. Jo? Chceš, aby si neopadla, chceš, aby tvoje holka nekouřila každému na počkání, chceš si zazpomínat nějaký filmy, vysrat se na to i do kina, chceš, aby tvůj kámoš na tebe byl hodnej, což mě se třeba, když se na tebe dívám, nepoštěstilo 30 let. Ale to se musí člověk zasloužit. No. Šikana. Chci se bavit o tom, že jsi viděl nějaký dobrý film a jaká to byla pecka. Chci si připomínat lepší scény.
chceš tam prostě zaflirtovat s nějakou holkou a co nejrychleji se zbavit nějakého divného zákazníka. Takže mi přijde, že tam všechno, co v životě potřebuješ, je zhluknutý tady do 3 metrů čtverečních v jednom obchodě, kde by ses fakt jako za tím pultem nechtěl ocitnout. No, je to tak. Je to tak. A mělo to samozřejmě obrovský úspěch. Ten film se povedlo dostat na festival Sundance, kde vyhrál nějakou cenu a hlavně zaujal Harveyho Weinsteina, který si pozval Kevina Smitha na véču a domluvili se, že to zkusí dostat mezi lidi. Takže vyrazili společně do Cannes, tam vyhrali 2 ceny a už to byla velká událost. A když to chtěli poslat do amerických kin, tak se zjistilo, že mají trošku problém, že ten film dostal od ratingové komise NC-17, což je vlastně naprosto jako smrt toho filmu. Equivalent porno. Přesně tak. Šlo o to, že to je samozřejmě velmi vulgární, ale není tam žádná nahota, není tam žádný násilí, takže... No, ale občas se tam ošuká nějaká mrtvola. To ano, ale není to vidět. To se pak může. To máš v mixerovka. Každopádně ten boj klasický dopadl dobře, protože do kin to šlo nakonec s Erkem, což už se dalo přežít. Ten film startoval nejdřív ve 2 kinech, nakonec se dostal do 50 a postupně tam nazbíral $3,000, což se zdá jako malinko, ale když natočíte film za $27,000 na koleni, tak jako je to super. Jo, přesně tak. No. Mělo to končit trošičku jinak, než to končí. Vlastně to končí dobře, všichta skončí a peklo bude druhý den, ale všichni si tak trošku ten vlastně užili a někam se posunuli. Ale Kevin Smith dokonce natočil alternativní závěr, ve kterém je Dante zastřelený. A pak ještě bonusový závěr, kdy do té místnosti, kde už je mrtvý Dante, přijde sám Kevin Smith, ne jako Bob, ale jako Smith, a ukradne cigarety. Ale spolu s Weinsteinem se nějak jako domluvili, že ten negativní konec tam nechtějí, že chtějí, aby to skončilo dobře. Což je vlastně super, protože bez toho bychom pravděpodobně tu dvojku neměli. Já vím, že když na něco sereš, tak už pořádně, tak ti jenom řeknu, že se mu říká Weinstein. Weinstein. Mně to je jedno, je to uchyl. Já vím. Prcá modelky za role. No, ale dneska vyšly zprávy, že ty holky si o to říkali, že to bylo jako výměnný obchod, že se s tím Hollywoodu počítá. To byla jeho obhajoba. Dobře, asi neuspěla. Myslím si, že ne. Dobře. Ty, jak na to sereš, tak si teda připravuje jenom tu jednu hlášku. Ale to nejlepší. Zopakuj. Když už na něco seru, tak pořádně. To jsi řekl dobře. A já jsem si připravil 3 jiný. Protože jsem mnohem preciznější, co se týče domácí přípravy. Mám rád, jak se baví o tom... velmi precizní, očividně. Jak se ona tam baví o tom kouření toho péra a počtu, ideálním počtu, kolik má žena zakusit. A vždycky mě hrozně bavilo, jak on tam řve 37 ptáků a ta reakce na to je jako v řadě. Tak to je taky můj oblíbený highlight. Hrozný jsou ty bonmoty toho Randla, ty jsou jako podle mě daleko za hranou jako cynismu. A když se tam probírá to šukání s tou mrtvou, tak říká, moje máma šukala s mrtvým chlapkem po 30 let, říkal se mu táta. To je hezký, ano. Ale je tam takový tvrdý existencialismus, když to rodinný výžití neprobíhá úplně podle představ. No a pak jsem si napsal třetí hlášku, kterou vlastně používám dost ekvivalentně v životě. To je ta scéna s tím prodejcem těch cigaret, a teda končí dialogovou výměnu. Znáte týpky, co poslouchají svoje příkazy, říkalo se jim náckové. Tak vždycky, když někdo plní bezhlavě příkazy, tak podám příklad s lidmi, kteří pouštěli plyn, když jde třeba o vydávání článku na Movizo nebo něco takového. Jo, já vím přesně, o čem mluvíš, ale... Takže to jsou moje takový oblíbený momenty, škoda, že jsi ty svoje taky nepřipravil. Já jsem si připravil ten nejlepší. Jseš dobrý. Já jsem třeba věděl, že přesně vytáhneš tohle. No každopádně byl to velký úspěch. Kevinu Smithovi otevřel brány vlastně do Hollywoodu. Miramax se stal jeho dlouhé tým útočištěm. My jsme to vlastně mohli důkladně probrat, ale pravděpodobně si to necháme buď do Movie Zone versus, nebo ty jednotlivé položky si zaslouží speciál, zvláště Flákači. Určitě. Flákači byly vlastně Clerks, akorát upgradeovaný, což... Podle mě to byl víkend pro ty dva, akorát změnili jména postav. Na nás to funguje skvěle,
Ale samozřejmě studio do toho nalilo výrazně větší peníze, jak na výrobu, tak na propagaci. Už tam byl Jason Lee nebo Ben Affleck. Takže pak bylo zklamání, že se na to nechodilo, že to neudělalo ten 100-násobek tržeb, co ty Clerks. Ale pak postupně se rozvinul celý tady ten vesmír těch New Jersey Chronicles. Dostali jsme se k Dogmatu, k Jay a Tichý Bob, ale pak přeci jen přišla doba, to ještě nebyl vyšeptalý Kevin Smith a rozhodl se, že se vrátí tady k těm svým dvou nejslavnějším ikonickým hrdinům, který se mezi tím jenom myhli právě v Jay a Tichý Bob vrací úder. A my jsme byli moc rádi, protože Clerks 2, já už jsem to mnohokrát říkal, já jsem si to sice pustil onehdy, docela namasanej a my jsme byli s kocourem zhůrný jak psy. Já tam byl taky. Ty jsi tam byl taky, byli jsme zhůrný jak psy, vůbec nás to nebavilo. Po 15 minutách jsme to vypli, napadli jsme si to pustili každý zvlášť se střízlivou myslí, s otevřeným hledím a v klidu, tak jsme najednou si vrněli blahem a byli nadšený. No, na film se teda čekalo 12 let. A vyplatilo se to. Ale mluvilo se u něm už v roce 99. Nějaký lehký teasing byl právě v Dogma, kdy byl připravovaný ten projekt pod názvem Clerks 2 Hardly Clerking. Později se Kevin Smith rozhodl propagovat ho nebo mluvit o něm jako Passion of the Clerks. Jako Passion of the Clerks. No, jako variace na Passion of the Christ. Přesně Christ. Tak, přesně tak. Variace na Mela Gibsona a krvácejícího Ježíše. Bohužel to nepřišlo vtipný asi úplně všem, takže nakonec se z toho ustoupilo a do kin to šlo čistě jako Clerks 2. Ale ten film vznikl vlastně do velké míry, protože Jason Mewes byl závislý vlastně úplně na všem, na čem mohl. Už když točil Dogma, tak bral heroin docela ve velkým, hodně chlastal. Z těch drog se nějakým způsobem snad dostal, ale Kevin Smith mu slíbil, že natočí dvojku Clerks, když dá ruce pryč od alkoholu a on to zvládnul, takže vlastně happy end na dvou levelech. Byl to happy end a byl to happy end i u nás, protože ten film se nám moc líbil. Líbil se vlastně i v amerických kinech, kde utržil docela solidních 24 milionů dolarů, což na smyslově poměrně je vlastně docela randál. Myslím, že stál 5. A je to vlastně melancholický, nostalgický, ale zároveň hodně stylizovaný, ale vlastně takovej, já bych nevím, jak to řekl, upřímný návrat. Je to upřímný, že, no. Přesouváme se samozřejmě z Quickstopu, se přesouváme do fast foodu. Do Mubiho. Oni přemýšleli, že by to natočili v zábavním parku, ale samozřejmě tam by ty náklady byly celkově výrazně vyšší. Takže já jsem to nazval zábavním parkem, ale to takový obrovský molo, kde jsou různí kolotoče a podobné kraviny. Jo? Něco jako Coney Island v New Yorku, tak něco podobného. To by bylo asi výrazně nákladnější, takže radši v Kalifornii našli starý fast food a předělali ho na Mubiho. Přesně tak. Starý Burger King. Je to starý Burger King, no. Já to tam cítil, to hopra. Jinak je to samozřejmě barevný, to jste si asi všimli, ale Smith chtěl, aby... I castingem. Ano, Smith chtěl, aby ty barvy byly velmi utlumený, aby to opravdu působilo stejně levně a stejně... Přízemně. Přízemně jako ta jednička, která byla černobílá, což se mu docela povedlo. Ale já si myslím, že u té dvojky je důležitý, že to už není jenom taková ta sbírka historik, ale že tam je mnohem líp, se tam graduje ten příběh toho Danteho, který tam řeší poměrně důležitý nějaký životní rozhodnutí a víc se tam řeší nějaký milostný trable a zároveň i to kamarádství těch dvou hrdinů. Myslím si, že to je jako scenaristicky mnohem vyzrálejší než ta jednička, která je fakt jenom ta sbírka těch scének, ze kterých najednou vyleze ten spíš ten pocit toho dobrýho filmu, než by to bylo opravdu něco dobrýho, že to jsem napsal možná dobře omylem. Tady si myslím, že věděl přesně, co dělat. Tady je to mnohem jako samozřejmě klasičtěji a příjemněji vystavěný, ale myslím si, že to funguje skvěle. Je tam samozřejmě spousta velkých mouder, spousta popkulturních prav. Legendární scénka s dehonestací Pána prstenů, kdy Randall opravdu zhrnuje to, co jsme trošku tak jako cítili a tušili, ale lehce nás sralo, ale on nám dokáže podat opravdu s takovým espritem a v tak vygradovaným a výborně vystaveným monologu, až každý lotrovský fanboy musí lehce ublinknout. Je tam spousta odpovědí na spousta důležitých otázek o kamarádství, lásce, o tom, jestli když si vyhoníte na hajzlu muže z prkínka pospermeného otěhotnět vaše láska nebo ne. Samozřejmě
samozřejmě nemůže. To jenom jsem vlastně uklidnit. Ale funguje tam i takovej ten vsunutý prvek romantiky a zároveň hollywoodského pozlátka tím, že se tam objevila Rosaria Dawson. Rosario Dawson chtěl, nebo ne konkrétně Rosario Dawson, nechtěli producenti, oni chtěli prostě někoho slavného, protože jsme jinak měl tu svoji partu a ty svoje kamarády a do té hlavní ženské role chtěl svoji manželku původně, která tam pak má vedlejší roli, ale... Která mě nikdy byla moc sympatická, takže to by bylo úplně hovno, kdyby tam byla. Ale Miramax zkrátka chtěl někoho, kdo by ten film mohl trošičku prodat, když už to stojí těch 5 milionů, takže se lovila nějaká známější herečka. Myslím, že tam byly Jennifer Love Hewitt, byla tam Liv Tyler, byla tam Bryce Dallas Howard, která nějak neměla, myslím, zájem. Kevin Smith dokonce zbožoval Rachel Weisz, ale pak se rozhodl, že jí ten scénář ani nepošle, že mu přišlo, že to je blbost, že by do toho nešla. Kdo toho chtěl jít zase, tak to byla Ellen Pompeo, která je v Chirurzích od prvního dílu, ale právě kvůli těm chirurgům neměla čas. A Rosario Dawson, tý se to dostalo na stůl, tak se to přečetla, docela se jí to líbilo a pak došlo na scénku s Ostýkem a v ten okamžik říkala, že u toho chce být. Rosario je moc sexy v tom filmu, byla moc sexy i v předchozích filmech se jich třeba 25. hodina nebo Autozabiják, to bylo taky předtím, ne? Autozabiják je podle mě rok potom. Jo, tak každopádně je skvělá. Na plakátu má hlášku Always Open, což znamená, že je otevřená novým věcem, což se tam samozřejmě probírá, protože dialogová výměna o tom, jak moc můžete kombinovat orální a anální sex, je taky jedna z legendárních. Jinak si myslím, že tam je výborná hudební a taneční vložka, kterou bych už jsme se vůbec nečekal. Jsou tam dvě tyhle vložky. Jedna je taková ta melancholická dojemná, když si jedou zajezdit na těch motokárách, a druhá je tady ta muzikálová. Jackson 5. Ten film máme rádi, byl úspěšný a o to, co jsme se říkali, se bavit nebudeme. Asi je teda zajímavý říct, že tam je postava Elias, se jmenuje ten jejich kolega, který ho hrozně šikanujou, ten se jmenuje podle Patrika Eliáše, protože to byl Smithův nejoblíbenější hokejista v té době. No a je to stejně dobrý jako jednička, když je to trošku jiný. Ještě je teda asi dobrý říct, že máme ještě jeden film, který vlastně do toho světa patří. Máme tam Flying Car, to jsi viděl, ne? Viděl. To je kraťas, který vzniknul někdy v roce 2002, běžel jenom v The Tonight Show a je to v podstatě dialog Danteho a Rendla o tom, že na světě je málo létajících aut, že už by tu měly být, a co by bylo Dante ochotný udělat pro to, aby ty auta tady byly, a byl by ochotný udělat hodně. Každopádně jsou to oba skvělý filmy, mě mezi tím spousta lidí napsalo, že se na Clerks 3 rozhodně nemám koukat, že je to ještě horší než Jay a Tichý Bob reboot, že bych se z toho posral, ale jsou lidé, kteří tomu dávají vlastně lehce nadprůměrné a průměrné hodnocení jako ty, a můžeme asi prozradit, že Karel, tomu se to vyloženě líbilo, ale stydí se to přiznat. Dobře, já se s Karlem budu muset promluvit. Samozřejmě u Clerks 3, když už to začal, já jsem samozřejmě chtěl, aby se mi to moc líbilo a byl jsem na to připravený, ale líbila se mi druhá půlka, první půlka, která je postavená čistě na humoru a na nějakých těch metahrátkách. Proberem to v liveku, nevytahuj to. Proberem to v liveku. Já si myslím, že by se to neměl koukat, ale že by ti to asi vadilo méně než druhý J a Bob. Já nevím, já budu sbírat odvahu jako naskleněný, jo, asi. Každopádně, pokud vám přijde, že jsme dneska byli trošku kratší, tak je to tím, že testujeme, jestli ten můj posraný Zoom tentokrát nebude stávkovat, takže proto to máme trošku svížnější, protože kdybychom natočili asi 4 videa, pak jsme zjistili, že je to vyjebaný, tak by nás jim zabil. Ano. Takže není to, že bychom to šidili, ale nechceme si přidávat větší traumata a vrázky, než je nezbytně potřebný. Každopádně Clerks 1 a 2 si pusté a myslím si, že vás to pak naladí na to, abyste si jeli přesně ty Flákače a Jay a Tichý Bob. A hledáme jimi prvního dne a oba. A nakonec to dá tady za kamily, točí porno, což už je trošku bokem. Ale, je tu Jersey Girls, dejte. Ale je to furt, třeba to nevím. Ale, já to koukal, ale je to taky průtokáč. Není důvod se na to koukat. No, ale určitě to bude lepší než ty horory o mrožích. To jo. Takže já si vlastně myslím, že Kevin Smith je v prdeli, někde natočí dobrý film, a říkal jsem to. Jo, jo, já si to myslím taky, on už podle mě nechce ani točit, on chce akorát dělat podcasty a mluvit o filmech. Takže zazpomínejte na Hvězdní hodiny, pusťte si to, dozvíte se tam všechno, co jste potřebovali vidět o životě, a bájte se zeptat. Tak dík a čau. Čau.